To je bomba. To jsi ještě nevěděl. Natáčej jak pana ten most. No teď už tam pojede asi. Už jede. Co je? Nehodí vám to? Nepojede ještě jednou ten vlak, kdybych to natočil? Co? Nepojede ještě jednou ten vlak, kdybych to natočil? Tady kolem nás? Nepojede. Jo? Tady by se vzali Angličany, tak to mladí by tady vydrželi, že? Ale nesměli by na to makat. To ne, to bychom se asi nedoplatili. Thank you.